Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 29. týden těhotenství. Tenhle týden byl takový, že jsem hodně musela zapátrat v paměti, co se vlastně dělo, protože mě se ty dny už nějak jakoby slivají dohromady. Nicméně v pondělí jsem chytla takovou uklízecí mánii. Začala jsem fakt jakoby šuplík po šuplíku v kuchyni vymejvat a fakt mám takový hrozný pocit, že už na to pak nebude čas, nebo že chtěla jsem využít prostě ty energie, kterou mám, takže jsem tady šurovala, umyla jsem okna a trošku jsem to přehnala a bolelo mě břicho potom večer. Nicméně dala jsem si vodu a lenu a bylo to dobrý. V úterý jsem potom jela na poslední jakoby díl kurzu s Natálkou Sedlickou. Zase bylo to úplně naprosto super, dozvěděla jsem se tam jakoby ještě jsem se jakoby utvrdila ve věcech, jakoby na který mám nějaký názor, tak jsem se v tom ještě utvrdila. A když ten kurz skončil, tak jsem se s Natálkou domluvila, že vychází to nějak za měsíc, že ji zase v Ačku navštívím a půjdu k ní na shiatsu masáž a bude to spojený s takovou jakoby terapií a jakoby bude to taková moje soukromá dvouhodinovka, úplně se na to těším, protože tam bude fakt prostor jenom pro mě a myslím si, že to bude moc fajn. Potom jsem mazala do práce. V práci je to pro mě už fakt jako náročný. Já jak dělám ty 24-hodinové směny, tak já se tam jakoby v uvozovkách jako nepředru, dělám v kanclu, takže jako já jsem v tomhle v pohodě, ale nicméně už potom jakoby sedí v tom křesle, potom jakoby nějakou delší dobu už to jakoby není úplně OK, ale zbývají mi asi už jenom čtyři šichty, takže to už jakoby nějakým způsobem vydržím a pak už tady jakoby budu nastupovat rovnou na mateřskou. Jinak co se týče těch dnů, kdy jsem doma, tak to probíhá většinou tak jakoby stejně. Vlastně ráno se probudím tak nějak v kolik chci, někdy prostě se probudím hodně brzo, třeba v 5, už pak neusnu a někdy se probudím potom, já nevím, třeba v 8:30. No, normálně si ráno udělám snídani, pak takový ty klasické věci vyperu, vyskládám myčku, naskládám myčku, něco si třeba uvařím nebo to, jdu se třeba projít na chvíli. No a takhle je to prostě každý den, no. Pak jakoby zkouším ještě dělat takový ty věci v uvozovkách jako nad rámec, že jsem třeba umyla ty okna nebo něco takového, ale jako spíš jako odpočívám, no, jako jakdy, jak se cítím. Mám dny, kdy jsem produktivní, lítám tady jak hadr na holi, a řeknu si, ještě tohle udělám a pak se z toho můžu večer pominout, tak mě bolí břicho. A jindy mám zase den, kdy fakt jako mám takový odpočívací a tak. Jinak ještě, co jsem si teda za minulý týden hodně oblíbila, tak je, že jsem si začala dávat vanu. A fakt mi to pomáhá, různě se tam tak jako otáčím, pustím si tam tablet u toho, takže koukám třeba na YouTube, nebo si tam pustím nějaký seriál. A je to fakt pro mě taková jakoby určitý druh relaxace a hodně mi to pomáhá. Tak já tenhle týden se chci věnovat postýlce, kterou jsem vám avizovala už v minulém videu, že vám ukážu, která je tady takhle. A spojím to s takovým menším bedroom tour, jakože vám ukážu, jak to tady v té ložnici zhruba budeme mít, ale ještě sama nevím, jaká ta finální jakoby verze bude. Tak jdem na to. Tak jo, při vstupu do ložnice takhle vidíte, hej, samozřejmě kámoška, máme takhle hnedka naproti postel, je to vlastně fakt veliká ložnice, ještě nám tady přibude potom po novém roce veliká vestavěná skříň. Takže takhle můžete vidět postel, tamhle na té stěně v minulém videu jste mohli vidět, že tam visel obraz, jenomže on na těch háčkách vůbec nedrží, takže zapadlej tamhle za postelí a přítel ho tam potom nějakým způsobem namontuje, aby tam držel a nepadal nám na hlavu v noci. Tady po levé straně máme takhle komodu, kterou už jste několikrát viděli, tady jsou prostě šuplíky celý pro malou, tady to je takovej můj koutek.
kde mám svoje prostě šminky a fény a takovýhle věci. Mimo jiné vám můžu ukázat, jak roste bříško. Už to je docela kus, no. Už to je kus. Mažu poctivě, strije zatím nemám, jsem ráda, takže doufám, že to ta kůže zvládne. Tuhle tu pohovku pak budeme stěhovat do dětského pokoje, který ještě nemáme připravený. Tady mám věci poskládané ze sušičky, které jsem ještě neuložila. No, nicméně, takhle jako máme tu postýlku, já ji chci mít totiž přiraženou u postele, ale jak vidíte, teda teďka máme prohozený strany, já jinak spím tady na té straně, ale když ta postýlka prostě bude tady, tak se tady nebude absolutně projít. Takže jsem přemýšlela, že tu postel dáme zatím jakoby takhle čelem jakoby k oknům a postýlka bude tamhle v rohu. Uvidíme, jak to bude, ale myslím si, to je normální. Myslím si, že by to mohlo takhle jakoby fungovat do té doby, kdy budeme mít malou jakoby tady u nás. Jak můžete vidět, tady je postýlka. Já jsem vám to schválně nechávala úplně takhle zakrytý, abyste viděli, v jaký fázi to momentálně mám. A ukážu vám, co tam třeba skladu a takhle, protože já nechci, aby se na to prášila. Jednak kočka tady občas řádí, tak aby v tom nelítala. Nelítala, takže to. Takže když odkryju deku, tak tam mám skovaný nějaký věci ještě. Vidím na postel tady. Tady jsem koupila, musím vám ukázat. Pochlubit se nebo já nevím co. Úplně úžasnou přebalovací tašku. Je fakt úplně nádherná, já jsem z ní úplně hotová, jakoby toho prostoru, co tam je k tomu, je takhle přebalovací podložka. Jo, už tam naskládám nějaký věci, jenom blázen prostě. A jak víte, mám bílohnědý kočárek, takže jsem to vybírala ke kočárku a jsem z toho úplně nadšená. Tak, potom co tady mám dál, mám tady tu krabici s hračkama. Tu jste už taky viděli v nějakým z minulých videí. Takže tu tady taky takhle skladu. Pak tady mám nosítko zabalený a šátek nezabalený. A pak tady mám dvě hnízda, který mi šila kamarádka a jsou úplně úžasný. Takže jedno je tady, jedno je ve spod a já vám ukážu v dalším záběru, jak postýlka bude vypadat. No a postýlka bude ve finální fázi vypadat nějak takhle. Mám tady vlastně to hnízdo, v tom je zavinovačka, tady takhle mantinel. Vlastně madrace a vlastně na té madraci pak bude položený monitor dechu, který jsme ale říkali, že nebudeme kupovat, že si ho půjčíme z porodnice, takže tak. Tady takhle šumídek a ještě tam budeme mít přidělanou potom někde tady chůvičku. Takže to je naše postýlka, no. Nevím, co k tomu víc říct, nám se hrozně líbí. Jinak jsme samozřejmě nakupovali v IKEA, kde jinde, že jo, a jsme moc spokojení. Takže tak. No, jsem ještě chtěla říct, že stejně my potom asi tuhle tu příčku budeme oddělávat a vlastně tuhle příčku na tu postýlku, ten rož, budeme dávat úplně dolů, protože já to vlastně budu mít úplně přiražený k posteli a mezi tím budu mít ještě kojící polštář, abych nemusela jakoby v uvozovkách vstávat. Takže tady ta příčka tady potom, až se malá narodí, nebude. No. Takže tak. To je naše postýlka. No samozřejmě nesmí chybět to, abych vám něco řekla o tom, co se děje ve 20. týdnu s miminkem. Takže jdeme na to. Mám tady zase takhle tahák, jako vždycky. Tak jdem na to. Plot má asi 39 cm a váží kolem 1 kg a 250 gramů. Hlavička už proporčně odpovídá celku a mozek může řídit dýchání a tělesnou teplotu. Miminko má otevřené oči, stále lépe rozeznává zvuky a chutě. Přibývá tuku v podkoží, orgány pokračují v růstu. Kosti miminka se prodlužují a sílí. Pohyby jsou v tomto období poměrně intenzivní a prostor pro akrobaci se zmenšuje, ale stále
více kope mámu a napíná končetiny. Dítě je velmi citlivé na nejrůznější podněty, jako je světlo, zvuk, chutě i vůni. Dokáže dokonce rozlišit rozdíl i mezi přirozeným a umělým osvětlením. Což jakoby... mně přijde, že najednou ze dne na den jsem začala ty kopance cítit fakt jako intenzivně, jakože já jsem si myslela, že jakoby malá tam fakt jako kope, tak teď kope asi tak třikrát víc. A evidentně třeba včera, dneska jakoby ty pohyby nemám jakoby tak intenzivní jak včera, ale evidentně byla otočena hlavičkou dolů, protože mě fakt kopala tady jakoby takhle pod žebrama a večer jsem cítila jak škýta a cítila jsem to se úplně dole, takže evidentně byla otočená hlavičkou dolů. A co se týče toho, jakoby, jak mi tlačí na močák, tak samozřejmě chodím častěji na záchod. Už je to fakt takový, jakože se to třeba zdvojnásobilo oproti normálu, ale tak jakoby, tak k tomu patří. Jinak se cítím dobře, jako to bříško už mi trošku překáží, ale myslím si, že si ještě pořád nemám na to stěžovat, že to bude za měsíc třeba úplně jako o 100% horší, ale já jsem ráda, že už se, jak už jsem v tom třetím trimestru, tak už je to taková ta předzvěst toho, že za chvilku to bude za náma, malá tady bude s námi, moc se na to těšíme. Hrozně moc se těším, až tady bude s náma a doufám, že to bude takový předvánoční dáreček, no. Tak to by bylo pro tohle video všechno. Já se na vás těším za týden a přemýšlela jsem, že vám natočím, co budu nosit v přebalovací tašce. Takže tak. Mějte se krásně a těším se na vás za týden. Ahoj.